Letošní noc v Bíloveckém muzeu se uskutečnila v pátek 27. května. Malí i velcí návštěvníci zhlédli pohádku, zapojili se do práce ve výtvarných dílnách či si prohlédli rozšířenou expozici muzea. Součástí programu bylo i hudební vystoupení žáků základní umělecké školy. Úvod noci v Bíloveckém muzeu patřil pohádce o Smolíčkovi a zlých jezinkách. Vy byste mě odnesli, upekli a snědli. Já vám to říkal. Pacholíčku, z nás nic strach nemusí. Pacholíčku, u nás by ti bylo lépe než tady. Pacholíčku, pořád bychom si s tebou jen hráli. Nevěřím vám. Víš, nás nikdo nemá rád. Víš, nás se každý bojí. Víš, i tady děti se nás bojí. Smolíčku, ty bys věděl, jak je nám to líto. Smolíčku, ty bys věděl, jak jsme smutné, že se nás děti bojí. Smolíčku, ty bys věděl, jak bychom si přáli mít nějaký kamarád. Po skončení pohádky si všichni, účinkující i diváci, společně zaspívali. Se jmenovala o Smolíčkovi a zlých jezinkách. A vymyslela ji paní učitelka Lada ještě ze starších ročníků. A s kým se ta pohádka nacvičila? Kdo tam hrál? Hrála jsem tam já, Veronika Hucová, Eliška Zezulová, Táňa Trojáčková, Marika Hudcová, moje sestra, Venda Šmídová a Barča Káňová. Přízemí muzea děti společně s rodiči vyráběly takzvané dušičky. Ty budou dotvářet atmosféru při strašidelném čtení ve sklepení Bíloveckého zámku. Strašidelné čtení je součástí akce Malá zámecká slavnost, která se uskuteční ve čtvrtek 16. června. V prvním poschodí muzea se nacházela korálková dílna. Jak už sám název pracoviště napovídá, návštěvníci se zde pod odborným vedením pokoušeli vyrobit malé výrobky z bižuterie. A koho nebavili ruční práce, ten si mohl prohlédnout stálou expozici muzea. Muzejní noci jsou akce, při níž jsou muzea, galerie a památkové objekty otevřeny déle než obvykle a vstupné do nich je navíc buď snížené, nebo úplně zdarma. Organizátoři muzejních nocí se tak snaží vzbudit v řadách široké veřejnosti zájem o muzea a podobné instituce. První ročník akce proběhl v roce 1997 v Berlíně, České republice pak v roce 2004 v Praze. Výrazný ohlas mezi návštěvníky zapříčinil rozšíření této akce i do dalších měst České republiky.